Dobrý den, vítám vás ze studia regionální televize. Český Těšín patří mezi města v Česku, kde lidé za teplo platí nejméně. V průběhu několika let nedošlo ke zdražení ceny tepla, ale spíše naopak k jejímu snížení. Kolik občané zaplatí v letošní topné sezóně, nám prozradil Josef Gabsdyl. Plyn nakupuje Teplo Těšín pomocí prostředníka přímo na burze. Díky tomu každoročně cena tepla ve městě nestoupá. Ceny tepla v letošní sezóně, to je rok 2013, budou zhruba na stejné úrovni, jak v předcházejícím roce 2012. Čili cena tepla za 1 gigajoule by se měla pohybovat kolem 510 korun bez DPH. A co se týče ceny tepla v horizontu 5 let, které jsme zatím vyráběli, je to mírné snížení. Před 5 lety jsme měli cenu 525 korun bez DPH. Samozřejmě srovnáváme úroveň bez DPH, poněvadž DPH za těch 5 let se výrazně změnilo a my jsme v nižší sazbě DPH. Ta se změnila vlastně z 5 až na 15%, čili kdyby jsme uvažovali o ceně z DPH, tak to je už někde jinde, ale není to ovlivněno už naší společnosti. Vlastníkem kotelen a hlavním investorem těchto zařízení je město Český Těšín. Realizaci pak provádí sami teplárny. Ty každoročně upravují kotelny, provádí revize, kontroly a investují do zařízení, aby byl zajištěn bezporuchový provoz v zimním období. Letošní investice byly řádově kolem 4 milionů korun. A ty peníze jsme jednak rozvody upravili konkrétně na kotelně Sibice 8, to je v oblasti ulice Časlavské, a pak do zařízení kotelen, kde jsme dokončili výměnu řídicích systémů na kotelnách. Přešli jsme úplně na nový systém. Ta částka, co jsem se zmínil, ty 4 miliony korun, bylo vlastně z města. Zbytek oprav a investic jsme realizovali jednak z vlastních nákladů a jednak z nerozděleného zisku. Teplárny v Českém Těšíně mají zmodernizovaný systém kotelen, který zvyšuje efektivitu provozu. Navíc opravy a modernizaci si provádějí sami a ušetří tak značnou část financí, které by museli investovat do cizích firem. Vesměs v rámci celé republiky teplárny spíš zvyšují ceny a já si dovolím tvrdit, že naše cena je jedna z nejnižších v rámci celého regionu, anebo i celé republiky. Samozřejmě podotýkám, je to na bázi výroba z plynu na plynových kotelnách. To znamená, nemůžeme se srovnávat třeba s bází na výrobě při výrobě z uhlí, jak například Třinec a tak dále. Je to úplně o něčem jiném. Jo. Nelze srovnávat hrušky s jabkama. Teplárny jsou vázány vyhláškou a mohou začít topit, jakmile klesne venkovní teplota pod 13 stupňů Celsia. V letošním roce tak začala topná sezóna v Českém Těšíně v polovině září. Blíží se volby do Poslanecké sněmovny České republiky. Volební místnosti se poprvé otevřou v pátek 25. října ve 14 hodin. A tak jsme připravili krátké shrnutí toho, co na voliče čeká. Už v příštím týdnu půjdeme opět k volbám do Poslanecké sněmovny. Tentokrát budeme v Moravskoslezském kraji vybírat z 18 kandidátek stran a hnutí. Pátek 25. října od 14 do 22 hodin a v sobotu 26. října od 8 do 14 hodin. V pondělí 14. října začíná tady na radnici v Českém Těšíně příprava volebních lístků k distribuci do poštovních schránek voličů. Tak v Českém Těšíně máme zhruba 20 300 voličů, kteří jsou rozděleni do 23 volebních okrsků. V každém volebním okrsku je volební místnost. To znamená, že hlasovací lístky budeme distribuovat prostřednictvím České pošty všem těmto českotěšínským voličům s tím, že termín pro dodání hlasovacích lístků vzhledem ke zkráceným lhůtám je 24. října. To znamená, ještě 24. října může pošta doručovat hlasovací lístky. Pokud by je i přesto některý volič neobdržel, tak si je může vyzvednout ve volební místnosti. U okrsku číslo 13, který dosud vždy sídlil na ulici Tovární v bývalém detašovaném pracovišti, tak tam je změna v umístění volební místnosti. Tato volební místnost bude v kulturním středisku Střelnice. A dále na ulici Slezské, na základní škole Slezské, jsou dva volební okrsky a počínaje těmito volbami budou voliči do obou volebních okrsků vcházet hlavním vchodem školy. Jedním z míst, kde budou probíhat volby, je základní škola na ulici Havlíčkově. Volit zde budou lidé, kteří patří do 11. volebního okrsku.
Pokud by někdo chtěl volit mimo své trvalé bydliště v jiném okrsku, městě nebo cizině, musí si vyřídit takzvaný voličský průkaz. Na základě osobní žádosti nejpozději ve středu 23. října do 16 hodin. Pokud by chtěl žádat písemně, tak musí tuto žádost doručit našemu úřadu nejpozději do pátku 18. října, s tím, že ale na písemné žádosti musí být úředně ověřený podpis, případně tato žádost může být zaslána prostřednictvím datové schránky a pokud by byla zaslána e-mailem, tak jedině v případě, že by obsahovala zaručený elektronický podpis. Ta řada hlasovacích lístků je označena čísly a je přerušena, protože ne všechny strany kandidují v našem kraji, takže voliči by se neměli divit, pokud uvidí, že nějaké číslo strany chybí. Volič si z hlasovacích lístků vybere pouze jeden s jednou stranou, které dává svoje hlasy a může buď to tento hlasovací lístek přímo vložit do úřední obálky a vhodit do urny, tím volí tuto stranu a respektuje pořadí kandidátů, které tato strana si navrhla, nebo může volič na hlasovacím lístku té jedné strany označit kroužkem pořadové číslo maximálně 4 kandidátů, čímž může udělit takzvaný přednostní hlas a posunout kandidáta nahoru. Mimo zaměstnanců městského úřadu se na přípravě a průběhu voleb v Těšíně podílí ještě více než 200 členů volebních okrskových komisí. Od 9. do 13. října se v Českém Těšíně konaly nejrůznější akce v rámci Dnů židovské kultury. Workshopy, koncerty, filmy, výstavy nebo přednášky navštívili stovky lidí. Zábavný úvod do judaismu a nepřetkání s židovskou tradicí na základě francouzské komedie s Louis D. Finésem. Tak se jmenovala přednáška, kterou si v pátek podvečer připravil pro posluchače v Nojvě docent a teolog z Ostravské univerzity Tomáš Novotný. Co má tedy Louis de Finesse společného s židovskou kulturou? Osobně nemá asi společného nic, kromě toho, že hrál ve filmu Dobrodružství rabína Jákoba, který se vlastně celý odehrává v židovském prostředí. Vy jste žid? Opravdu Salamone, vy jste žid? Tak Salamone je žid. A strýček Jákob, co letí z New Yorku, je rabín. Film pojednává o populárním newyorském rabínu Jákobovi, který odcestuje za svou rodinou do Paříže. Cestu mu skříží podnikatel Viktor Datel v podání Louis D. Finesse a také skupina zločinců z Arábie. Abych studentům nějak přednášku dělal zajímavější, tak vymýšlím nejrůznější způsoby oživení. A tady jsem vybral určité scény z toho filmu, které ukazují určité reálie z judaismu a na tom vysvětluju úvod do judaismu. To je vlastně moje přednáška, kterou jsem měl na fakultě pro své studenty. Takže vlastně tam budou ty nejzákladnější věci z judaismu od obřadu bar mitzva a reálí, jako je mezuzá, postavení chasidských židů, postavení rebeho, všechny takové ty základní věci, s kterými se můžeme ve východoevropském judaismu setkat. Český Těšín sice organizuje Dny židovské kultury teprve čtvrtým rokem. Tato tradice ale k městu patří už dlouhá desetiletí. V Českém Těšíně a Češině totiž ještě před druhou světovou válkou žila početná židovská komunita, která na Těšínsku zanechala svůj odkaz a ze kterého budou organizátoři festivalu jistě čerpat inspiraci i příští rok. Stejně jako malí hokejisté jezdí na své tréninky na zimní stadion v polském Těšíně i krasobruslaři. A každou sobotu tam trénují i ty nejmenší děti z krasobruslařské školičky. První nesmělé krůčky po ledové ploše nebo už plynulejší pohyb na bruslích. Tak vypadá sobotní odpoledne v krasobruslařské školičce. Do ní v letošním roce chodí 10 dětí od 4 let. Jsou děti, které se učí velmi rychle a nebo ten přístup na ten led jim stačí, když přijdou v 7 letech a naučí se to hodně, ale samozřejmě podle mě je nejvhodnější přijít na led už kolem těch 4 roku. Tak lehce se známit s tím ledem a pak dejme tomu od toho 5. roku začít trénovat a začít se připravovat, dejme tomu na nějaké závody, na nějaké testy a tak dále. Kvůli rekonstrukci hokejové haly v Českém Těšíně vozí rodiče děti za Olzu do haly v Těšíně polském. Krasobruslařská školička tu funguje jednou týdně, v sobotu od 1:30 odpoledne. Děti od 4 let tu přijímají po celý rok. Stačí vzít teplé oblečení, čepici, rukavice, brusle a přijet na trénink. S prvními kroky mohou pomoci i rodiče.
Na zimní stadion v Češině jezdí i ostatní krasobruslaři. Díky jednání města s vlastníkem stadionu se pro ně podařilo získat 10 hodin tréninkového času týdně. Více už kapacita stadionu nedovoluje, a tak ti nejstarší musí jezdit ještě jinam. Máme pravidelně 2 dny v týdnu jezdíme do Karviné na stadion a samozřejmě, že ještě toho přibude, takže minimálně ty 3 dny budeme dojíždět na jiné stadiony. Od 7. měsíce jezdíme pořád v kuse a jezdíme vlastně někdy i jízdy na suchu, jakože nejezdíme jenom na ledě. Jezdíme tam různé vlastně skoky, běháme hlavně, aby jsme měli dobrou kondičku a posilujeme. Můj cíl je hlavně dobře zajet moji novou volnou jízdu, zajet vlastně co nejlepší sezonu už vlastně s nějakou naplň trojitýma skokama, s dvojitým axlem a budu se snažit teda no. V současné době se o mladé českotišínské krasobruslaře starají 2 trenéři, kterým v případě potřeby vypomáhá externistka. Už za 2 týdny čekají děti první závody této sezóny. Jsou to závody v Ostravě, které jsou takovou prověrkou jak pro kandidáty nějakých výběrů. Je to takový kontrolní závod a jeden z nejhlavnějších v tom úvodu té sezóny. No a pak už začínají takové ty normální víkendové závody, které budeme absolvovat a které musí děti absolvovat pro to, aby se zúčastnili mistrovství republiky na konci sezóny. Popřejme mladým krasobruslařům, aby se jim v této sezóně dařilo. Na domovský stadion v Českém Těšině by se měli vrátit po jeho rekonstrukci nejpozději na jaře příštího roku. Už ve čtvrtek 17. října se v jazz klubu na Střelnici uskuteční koncert kapely Noha. Smršť živého drum and bassu a breakbeatu začíná ve 20 hodin 30 minut. To je ode mne vše. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.